Dobrý den, jmenuji se Aneta Slavíková, jsem ze salonu Petra Měchurová. Účes, který bych vám dnes ráda ukázala, sluší ženám, které upřednostňují přirozený a ženský vzhled. Účes je vzdušný, lehký a vhodný pro jakoukoliv příležitost. Umyté vyfoukané vlasy rozdělíme do sekcí. Ve vrchní partii si oddělíme trojúhelník. V zadní partii si oddělíme druhý trojúhelník lehce po levé straně, který nám později vytvoří těžiště účesu. Vlasy po celé hlavě natočíme za pomocí kulmy. Vlasy v oddělené trojúhelníkové sekci stáhneme do culíku za pomoci prstů. Dvě podložky upevníme sponkami na culík. Tím vytvoříme těžiště účesu. Natupírované prameny přikládáme na upevněnou podložku do tvaru účesu a fixujeme lakem. Vlasy tvarujeme a uhlazujeme do požadovaného tvaru za pomocí fénu. Vlasy v horní partii začešeme prsty dozadu k těžišti a připevníme vlásenkami.